Tak. Takže to je už jenom na nich. Začíná nám utkání domácí Slavie, starší žáků proti Jablunkovu. Jasné. Já mám hlasit. Oj, oj, robí chyby. Ano. Výborně, Adjo, super. Dobře, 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 otoč. Míšo, pojď za něj. Můžeš se to robit? To všechno to. No tak zatím tak. Neugrej ten souboj, Marku, důrazněj. No pak mi to dáš, prýdu v pohodě. Luky, Luky. Máku mi se stoperu. Ne, normálně to půjde. Já se stejně budu rád, já to nahlasím. To bylo pěkné. Nahoru, rej, nahoru. Au. Jo, to znaky bylo. Dobře. Jo, při. Opřít se můžu, nesmíš se hnízdit. Ježiš. Co bylo? Výborně, Matřo, super. Dobře, dobře. Tam bude sám. Luky, požeješ, Luky, jasný. Boj. Odraženo mě mu, Marku. Marku, odraženo mě jeden. Oj, hrajte, pořád, hraj, hraj, hraj! Pěkně. Dobře.
Čistý průstřel. Myslím si, že by to spadlo. Hoši, moc nebezpečné. Hokejová helma mi tam furt zavazí. Tak, to bylo lepší. To je lepší. Že by? Asi ne. Musí dát nějakého hovna, musí dát gola, co to uklidí. Škoda. Pěkně. To má. To nebylo by offside, ale. To nebylo offside. To nebylo offside. A jestli byl, tak to musel být hodně těsný. To druhý poločas rozhodne, uvidíš. Jako bylo by to fajn, ale. Jano, naběh, pojď! Dobí! Ty vole! Hodně nebezpečné. Neví komu, no. Dej dlouhý, když nevíš! Musel, to tě slyšel. Ty tě slyšel. Tam pouká vítr, víš, tam tě musel slyšet. No. Tak pojď, pojď, ale nové, ty tady stojíš, jak prostor tu hlídáš? Necouvej! Necouvej! Tam je neduraz. Dobře, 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 Marek. Ty to kopne, vole, nebe někde. Byl neduraz teď úplně, ale vidět. Proč tam je jeden? Ano. Super. Dobře, kupí, dobře. Oj, ale zrychlí. Pojď to zavřít. Posraním. Zas ty jeho paty, viděl? Hej, paty, vole, kde jsi? Pojď zatlač trošku, nemůže projít! A vyjeď, vyjeď, nové! Zrychlej, jsi rychlejší! Pojď, hrajte, hrajte! Zavři ho, Miki, zavři ho!
Jdej, kde stojíš, Rožku? Štyři tam jste! Přeruš! Oši. To by byl vlastenec jak poleno. Já dám ještě. A dám tu vlastně. A nahoru hrej, nahoru. Běž od něho dál. Otevři mu to středy. A pojď, táhej, táhej, jsi rychlejší. Kufet. Zvedni ruku, klidu. Kufet. Až na ruku, dolů jdeme. Ježíš. Hezky. Dobra. Zavři ho! Hoši, hodně špatné. Kubi, pojď! Zaber, Rochu, zaber! Kube! Kde jsi? No! Zářoval ten stativ. To mě uletí. Jste daleko, pojď! No nakopávaj! Jenom stojíte, pojď hrát víc! Nahoru hrej! No věď sám si, dobře! Dobře. A najdi někoho, najdi! Ty vole. Pojď, pojď, zaber, zaber! Máš do tří hráčů, dívej se, poláně to hrej. Hrej! Nahoru hrej, nahoru! No, škoda. O, doraz, o, doraz! Rozum! Jo! Jo! Kde tam? Mano, mano! Nemáš to, Vadi, pojď! Ano? Vítám. První branku domácí střelil hráč s číslem 9 Vít Šlupina. Stav utkání 1-0. Je to by bacha. Dobře to ví. To skoro jo. O, tady jste všichni, tady je 10 lidí na jednom místě. Ještě dál od sebe. No, zkus to, odklině to, zkus. Výborně. Dokry, já dám. No, tak to zapneš a já znova. A dávej, dávej, dávej.
Pojď a tahaj, si sám, tahaj do brány, pojď, pojď! Ještě, ještě, pojď nahoru, krabi si daleko strašně! Doraz, doraz, to je ono, tlak! Jsi sám! Pojď hola, pojď! To chtělo z první. Zase, chybí tam. Tak a připrav si to! To není připravené, Maty! Co to? Internet se ti blokuje. Má z internet zemíš. Nevadí, tak druhýho. Dávej, dávej, už, dávej! Ne, to nešlo, víš, tak je to zkouší. Bože. Dobře, šlupka. Ty jo, pekne. Dobrý, pojď, tahej, do brány, do brány! Tahej! Dobře! Tak to nemyslím, že nebyl, no. Se nebyl, dobrý, pěkná. No, no, konečně. Druhou branku domácí cítil hráč s číslem 21 Mikuláš Tkačik. Stav utkání 2-0. Krabi, zavolej na něho! Neotočí! Stávej, stávej! Daj žiť tam. Dáme přerušení na občas. Jo, dáme na pití. Jo, jo, jo. Prosím, nehnízdit. Třepe se mi v obraz. Pěkně. By mohl být gol. Říkám. Ještě rychle. Oh, shit, dobře. Tomu Nikivu. Hrát tu Voděchy a další posuvej nás před té situaci. Tak za ho. Oh. Ty vole, nevím, no. Pojď taky rád, hej!
Dej za plému, posuň! Jano, níž! Adam, do posledka už zašel. A drž ten malon, drž ho! Bacha mi kynal sa. Bobby! Ano! Ano! Dobře, dobře, ale Marek, výborně, výborně. Oj, Maxo, níží! No, tu Ortezu, to je tak všechno. A nebo Sábru. Máty, pojď, odskoč někam! Prošáne dřív, zaple, pojď mu taky! Pojď hrát! Štěpán je posranej. Kubin, tady nedostaneš ten balon, pojď blíž. Se podle mě bojí něco udělat. Štěpo, nabízej se tam. Pojď, Kubi, dívej. Dovej, na zastav se, dívej. Levá, pravá. Kubíte. Kufet. Je. Mám, to ještě Miky, ještě dál. Nic. To nebyl faul. Pěkná. Náravka, střela. Balon letí, že tam na to skáče a neudělá krok dozadu. Neutočí!
Co? Ještě rychlo. Přeruš. Dobře, Štěpo. Hovaj do bacha na osahaj. Hezky! Jo! Třetí venku domácí svítil hráč s číslem 7. Matyáš Glazar. Stav utkání 3-0. Konec prvního poločasu. Začíná nám druhý poločas. Stav utkání 3-0. Jo, to nic nemáš z toho, no. Z první. Bože. Taky jasný gol teď. To muselo bolet. Takže naopak. Pusť tu hudbu naopak. Jo, rozleskavač, ano. Faul, přesně. Jo! Ja. Dobře, brankář.
O, uklouzlo mu to. Pojď ale dozadu, běžím pomoct, my bráníme. No to je správné, o tom si záložník. Dobře, kurvin. A ti střední co jako? Pole do prdele. Ti neběhají nebo co? Nemůžeš jak počkat na sněžku. Kupe, půjdeš nahoru, když na těme balo nechou. Když ho tam neostane, já se půjdeš nahoru, zase půjdeš dolů. Rekoval! Tam nám hroška vysoté, to je jedno. Šepa dorezo, Šepan dorazo příště. Co to je za vypouštěčku? Ren, Slavě! Dobře, dobře. Sám! Sám! Ty vogo, škoda. Asi roh. Budu šprajc, no. Další? Lomňač, ty jo, ještě také. Co? Aby mu neutek. Ty vogo, tak ten byl. Vstaj to asi nebyl. Čtvrtý gol domácí, střílený hráč číslo 37, Daniel Gradiáš, stav utkání 4-0. Konečně to už nečistí, nedal první gol. A Kubín? Škoda. A repety. Fauli. Ty vogo, brco. Býval. Skoda. Někdo škrtl, ne? Od něho běž tam. Pomož si. Tyjo. Dluge. Pojď tu za náma, to udrží. Sam! Bez faulu. Stavě. Na hlavě gol. Škoda. Thank you.
větrno dneska, no. V Praze 38, tady jak na Sibiři. Co? No. No to bys mohl. Ty voda. Levin! Levin! Ty voda. No. Slabá ta hlavička. Chtěl parádičku. To ne. Roh. Domino na zadní vince. Já musím to tady pomalu dát. Ty jsi svoje, ale ten bagát už dáme tam. Dobré, dobré, děkej, Luky. Bez faulu. To bylo s malým faulem. A je zle. Ty vogo, co chybělo? Jo, ani roh. To vidíme, i když zavřem oči, že? Půjde asi do brány. Jestli jsem rozuměl dobře polsky. Klip. To říkám. Bardzo ładnie jsem tomu porozuměl. Prdeli. Pravý, kolika to je teda? Nevím. Rozločil, co musíme zeptat. Tak na něho potom zavoláme na napití, ne? Vestup! Klepni, klepni! Tak, tady, ano! Ty jak mě? To bylo se, ne?
ne? Asi byl, nebyl. Pátou branku dává hráč, opět hráč s číslem 37, Daniel Grabiáš, stav utkání 5-0. Tím to bylo lepší. To bylo. Bench. Hezky. Offsides. Glašení. S kým? Grajom. Druhá. Tak, výborně. To je klid. Tadoš. Dobře, Podíš do minu. Těžký míč. Zrobí proti. Z první, to už je pozdě. Pěkné. Pojď na lezváně ještě, podáme si gol. Škoda. Škoda. To nevyšlo, no. Do kroku. Za vami. Kuba, víš o ním, ja? Chtěl si pokryt míč? A je zlivo. Bobby! Ne. To si nebyl ještě začaru, víš? Penalta! Tyjo, Buffet. Co to dělá Buffet? Dobrý sklus. Pod sebe! Kolik času tak málo chutí? No možná naopak. Thank you.
No už je 60. Už je 60, jo? To pro? Jo. Česte. Ten větr to dělá, víš? On pomáhá tomu balonu. Offside. Na střed, půj, odraženo, mato. Vince na střed, jaka, půj. No, půj. Tyjo. Tady se nebudou hlížet doleva doprava. Já jsem myslel, že budou hrát. To je jejich problém. Paša, to ví, jo? Vím, ale bych to říct, že tady jako kudo. Pochopí, ne? Tak on tady začne stavět bránu, to začne stavět hřiště. Já bych šel tam. Já bych šel vedle. U rodičů, tam chce být u rodičů, kapeš, on to chce dát do nohy. To je tak. Offsides. Pojď ještě, pojď! Pojď ven! Kde to stavíte všichni? Dobře. Pojď na běh! Má to jít do nabíh. Trošku! Má to jít! Ahoj. Všichni na mojí mě? Trošku jo. Bobby! Logi. Jo, dobré. Beranidlo. No Vajdo, můžeš, pojď! Nebyl. Fakt ne. Martin. Pojď ještě ven, dívej, kde stojíme. Tops. Dobře to tam ukrad. Balon. Polťák se lekl, ne? Jo, je tam. Polťák! On je na druhé straně. Polťák! On je tady. Tak zavolejte, ne? Na telefonu se vám. Adam! Polpis! Samotář. Asi. To je ono.
Marko. Porážka. Je. To je hovat. Ty vogoj. Ještě Luky. Co to má za čapky, Joši? Co má to za čapky, Ergot? Frika. Čapky. Bufér, ještě minutu. Hraje ještě, pojď si nejkone. Co to je, podmazané? Běž tam k ním, Bufér, a tam si nahrá, víte. A i ten druhý byl offside. Offside, offside. Konec utkání.